Takže ahoj, lidi, vítám vás z Minecraftu, který má stejný... Milan Plays TV. Čau lidi, se koukáte na můj kanál. Au, počkej, tady můžeš... Aha. Mačkej. Takže ahoj lidi, vítám z nového videa z Minecraftu. To už jsi říkal. Videa, teda, no tak to uděláme z celého znova. Takže ahoj lidi, vítám z Minecraftu a já... Jo. Jo, dej si někam, dej si tady. Pojď, dej mi tu lepku, jak říkáš. Tak lidi, snad se koukáte na moje videa. Snad se hodně naštvu. Protože moje videa nejsou moc populární, ale i tak kolem 9 slednutí mám na Minecraftu a na začátku, jak jsem upozorňoval, že mám... Dej to někam tam a nech to. Jak jsem upozorňoval, tak jsem... Tam mám už 12 slednutí, nevím, jak se to mohlo stát, protože Minecraft je přece populárnější než jaký začínání kanálu. Ano, a taky. Lidi. Kde je vesnice? Kamo, čekej. Vesnice tu není. No, už to ani nevidím, musíš to posunout. A posun se, musíš si tak lehnout. Aby tě neviděli lidi. A jestli chceš, tak ti to sundám. Neviděl. No, tak bacha. Nic. Budeš to i stříhat. Bylo to. Víte co? Kvality tohoto možná videa bude 720. Lajku. Lajky, hodně lajků dejte. No, teprve začínáš, takže nemůžeš mít takového lajku. Já mám teprve 30. Lávu, dohromady. Pod za mnou našel jsem lávu. Tak tam neskákej. Ano, ale budeme byle u lávy, jo? Já něco teď dělám, tak mě být. Já těžím stromy. Já jdu taky těžit stromy. Dělal si crafting. Natáčíme. Jo. Fuj. Našel jsem vodu a lávu. Voda a láva nezájem dává dohromady. Pod za mnou, jdeme se usmažit. Počkej, nechci. Jdeme usmažit. Zabij ovečku. Jestli budeme mít vlánu na postel. Jiná vlána. Vlna, ne vlana. Ble. Kde jsi? U tebe. Kde jsi? Za tebou. Kde? U tebe. Jo? Ty říkáte na můj skin lidi. Asi skvělej. Říkám lidi, ne ty. Moc dobře ještě neumíš zatím natáčet, takže počkejte, až bude větší, tak to bude superové videa, mi dromče, a že jo? jestli se vám můj skin líbí, tak budu šťastný. Jo. Mám hodně dřeva. Jo, mám jenom 2. Já mám 2. Víš co, to já jdu udělat crafting. Neudělal jsi crafting? Dej mi. No udělej ho, rychle. Dej mi ho. Mám jo. Tak mi ho dej. Tady. Hoď mi ho. Nefuk. Takže, tak uděláme to a Chceš meč? to. Chceš meč? To. Ne, díky. Tak vezmi tu, jo. Víš klávě, tam mám si klávě. Co si ho povedeš s tím mečem? Nic. Víš klávě. Tady na konci. Jo, vím, co chceš udělat, takže mě nech na pokoji, jo? Klidní hormon. Tak mě být? Ne, já tě nechci zabít. Tak mě nech. Takže pro tohle video bych chtěl... Romča bych chtěl... Kolik lajků? 5 lajků. Ano, 5 lajků.
5 Ale- lajků na začátek by mohlo být. Ale abyste viděli Můžeš moji mě přestat být? Kde je lepka? Lepku už tam nebudeš mít. No, tam ti zavazí prst, víš, proto si dej pryč. Tak. Už mě sice nevidíte. Já tě budu chraňovat. Bacha. Bacha. Tululum. Štěrk, ne, štěrk. Já chci koblíky. Já jdu těžit prasata! Těžit nebo zabít? Zabíjet prasata lidi. I další praso! To už zabiju. Mám jednu šumku. Jedno šunku, dělá si srandu a přežití není. O, já našel uhlajs. Za mnou našel jsem nějakou jeskyni. Nechci, já mám uhlajs. Uhlí? Udej torčky. Bude tam tma? Co když nebude? Nebo bude. Uděláme si farmu víc na co? Na stromy? Tak si udělej. Dobře, ale až budeme mít boumíle. Bowmeal. Ještě moc neumí anglicky, takže si nestěžujte. Napište tam škaredé komentáře a tak. A napiš... Ještě je malý, takže pohoda, jo? Jak je to velký ten strom? Nevím. Tohle video bude mít maximum 30 minut a budeme dělat už 2. Aby jsme měli co nejrychlejš a potom to dáme na Minecraft, potom to dáme, víte co, všechno dáme potom na YouTube. YouTube, jasně. Až bude všechno natočený, tak dáme na YouTube. Koukám se vůbec na naše videa. No, můžou se koukat, nevíš. Tak, jsem je rozbil. Kde je crafting? U mě. U tebe. Ty jeden! Já jsem si chtěl udělat krump. Tak pojď ke mně. Dej mi ho. Já položím. Dík. Běž si udělat svoje věci. Tohle je můj pokojík. Na tady máš jedno. Já si dělám krump. Veselá písnička navždy. Ahoj, okna. Čau. Podívej se. Mám kamenný mačík. Mě to tu má. Uhlí, moje uhlíčko. Ty nemáš pec? Mám. Kde je ta pec? Dej mi. Ne, já ji nemám. Dej mi tu. Já nemám žádnou pec. Stymívá se. Udělám dveře. Udělám torčky. Já udělám dveře. Mám už dveře, nemusíš dělat. Dobře. Kde je? Jedny máš? Tak. Bacha. Běž pryč, Bacha. prosím. Běž prosím tě pryč. Bacha, já tě nechci zabít. Tak. Mečem kamenný. Ahoj. Čau. Počkat, dej mi, já si udělám dveře. Já ti jdu udělat torčky, že? Jsem chtěl, jo. Už bych měl je mít. Já budu potřebovat ceduly. Teď budeš mít ty, jo? Já mám ceduly. Já jí dám. Víš, co mu potřebuju? Ceduly. Ne. Pak jsme se vrátili domů. Cedule bude, no.
Co je? Tak, Romča musel na chvilinku odejít, takhle zatím to stojí.